Ahoj, já jsem Charlene a mou dnešní inspirací bude Starbucks, o kterém vám samozřejmě utvoření povím pár zajímavých informací, protože není nic lepšího, než sledovat, jak druhý člověk tvoří a vy nemusíte dělat nic. Mimochodem, tyto kelímky jsou navržené strawless, což znamená, že z nich lze pít bez brčka, ale jsem nějakou chvilku po operaci osmiček na záběrech a mám doporučeného doktora používat k pití brčko. A zároveň se u toho obohatíte o zajímavé informace. Samozřejmě, mým úkolem zde je vás umělecky inspirovat a naladit, takže se podíváme na zoubek takovým těm esteticky lákavým prvkům. Co je to vlastně Starbucks? Starbucks byl prosím pěkně založen v roce 1971 třemi partnery, Zevem, Jerrym a Gordonem, a jméno samotné společnosti bylo inspirováno postavou z bílé velryby. Zajímavé je, že původně prodávali pouze pražená kávová zrna a vybavení na přípravu kávy. Až později v roce 1982, kdy se do týmu přidal Howard Schultz, začali prodávat espresso, nápoje a kávu připravovanou přímo v kavárnách. To ale skutečně zajímavé pro nás, na co se dnes podíváme, je logo. Původní logo, které mimochodem navrhl Terry Heckler, kde stvárnil jeho nadčasovou, slavnou, dvoocasou sirénu, tak založil její design na severském dřevorytu ze 16. století a inspiroval se starými námořnickými knihami. Logo, které obsahovalo nahou mořskou panu, se následně během let změnilo. Proběhla série redesignů, ale ikonická siréna zůstala vždy středem. Při revizi loga v roce 2011 se designéři loga rozhodli vyhladit nedokonalosti a učinili její tvář symetričtější. Chtěli, aby logo bylo čistší a ostřejší než původní logo, ale po několika letech osvěžování loga byli designéři stále nespokojeni. Nakonec se rozhodli přidat prvek lidskosti tím, že udělali oči sirény asymetrické. Stín pravého oka je delší než levého, aby odráželi realitu světa, což mě přivádí k dnešnímu cíli. Starbucks má jasně dané téma. Káva a mořská pana. A napadlo mě tedy vytvořit dílo, které by se inspirovalo i jejich drinky. Konkrétně jsem si vybrala espresso tonic, protože v létě to je moje to go. Ne, že by tomu tak bylo vždycky. Samozřejmě, než jsem se přestěhovala do Prahy a stal se ze mě právoplatný Pražák, tak jsem byla instantní kafe s hromadou mléka. Ale holt mě Praha převychovala a můj letní drink je prostě espresso tonic. To je kombinace, co miluju prostě kamkoliv. A abych pravdu řekla, miluju hořký kafe, ale co se týče barevné škály, já miluju barvy. Miluju výrazné neonové barvy, se kterými ráda pracuju. Takže abych vytvořila barevný kontrast a zároveň, aby mořská pana nebyla prostě sama, tak jsem jí zvolila druhou kombinaci, ze které budu čerpat barevnou škálu, což je drink z jejich série Refresha. A měla jsem možnost ho teďka nedávno ochutnat v kombinaci dragon fruit a kokosové mléko. A ty barvy, které tam vznikají, já jsem z toho byla úplně unešena. Což mám na umění strašně ráda, protože tam se opravdu stačí na něco jako podívat a může to být všední věc, jako kafe nebo mraky, cokoliv a člověk z toho může načerpat inspiraci. Takže tohle bude má dnešní osobní výzva, na co se podíváme, a během toho, co já teď budu tvořit, tak vám povím ještě nějaké další zajímavosti. Třeba jako body, proč je vlastně logo Starbucksu pro lidi tak fascinující. Za prvé je signifikantní font. Písmo loga Starbucks bylo vždy jednoduché a tučné. Je to sans serif mimochodem a písmo jasně zobrazuje název značky pro snadné čtení, ale v současné iteraci loga se název nezobrazuje. Za druhé, barva. Barvy použité pro současné logo jsou zelená a bílá. Zelená je barva pozadí, symbolizující bohatství, uzdravení a přírodu. Bílá je použitá jako hlavní symbol sirény, představující jednoduchost a čistotu. Za třetí, tvar. Kruh v logu působí úhledně. Může také znamenat nekonečný boj za dosažení cílů. Plus. Stoly ve Starbucksu jsou kulaté. A to proto, aby odháněli pocit osamělosti. Působí přívětivě a osamělí pijáci kávy se u nich
cítí méně sami. Tento tvar také šetří místo a pojme víc lidí než klasické čtvercové stoly. Za čtvrté, ikona. Dvoucasá siréna představuje moře v Seattlu, což je místo původu Starbucksu. Neexistuje vlastně potvrzený důvod, proč byla siréna vybraná, ale mnozí věří, že je to z důvodu, že reprezentuje mystiku, posedlost a závislost, což by dávalo smysl, protože Starbucks má loajální zákazníky, kteří v průměru navštěvují kavárny 16krát měsíčně. A z těchto důvodů Starbucks neustále roste a dnes má přes 30 000 poboček. Jejich první pobočka, otevřená mimo USA, byla v roce 1996 v Tokiu. V roce 2019 mělo New York City víc obchodů Starbucks než jakékoliv jiné město, s celkovým počtem 241 poboček. Na druhém místě byl Chicago a aktuální počet kombinací nápojů je přes 87 000. Není to ale jenom o kávě, je to i o kultuře. Každá kavárna je totiž navržena tak, aby odrážela kulturu a architekturu svého umístění. Celkově se v USA nachází totiž přes 16 466 poboček a v Číně jich přes 6 975, což činí nějakých 61% celkového množství poboček. Během posledních 50 let otevřel Starbucks několik jedinečných míst a my se samozřejmě můžeme pyšnit jedním z nich. Hrad v Praze, banka v Amsterdamu, anebo také starý autosalon v Seattlu. Ale o tom si můžeme povědět později, v příští epizodě. Kdo pozdě chodí, sám sobě škodí. Ale i na takové Starbucks myslí. Všechny kavárny Starbucks by měly mít neoficiální pravidlo 10 minut. Což znamená, že všechny obchody jsou otevřené 10 minut před oficiální dobou otvíračky a 10 minut po oficiálních provozních dobách. A některé obchody mají dokonce tajné menu, kde si můžete objednat nápoje, které nejsou na oficiálním jídelníčku, pokud znáte ingredience. Plus každý pes si může objednat papučíno, což je malý kelímek šlehačky. Nejsem si úplně jistá, jestli to platí v Česku, ale můžete to někdo zkusit, nebo mi dát nějaké info, jestli víte o nějakém tajném drinku či podobném hacku. A nebo jestli jste to někdy zkoušeli, to mě taky zajímá, jestli to funguje, papučíno. Ale teď zpátky ke tvoření. Tohle jsou moje 2 mořské pany, které jsem s vámi vytvořila. Já doufám, že se vám to líbí. Určitě mě zajímá, která z nich je vaše favoritka. A tak trochu pro vás něco mám. Dostala jsem od Starbucksu tenhle jejich oficiální merch. Můžu vám ho darovat společně s podepsaným printem. Jediné, co stačí, je v komentářích odpovědět správně. Kolik má Starbucks poboček v Česku? Tak jo, já doufám, že vás tahle kvízovka bavila a že jste se dozvěděli něco nového. Pokud máte třeba sami nějaký zajímavý fakt, o který byste se chtěli podělit, tak s radostí si je přečtu. A abych měla ještě jeden bonus, což je čistě z mé iniciativy, jak se říká Reuse, Reduce, Recycle. Co já osobně miluju po dopití, tak tenhle kelímek se po dopoužívání dá použít na štětce, jelikož ta dírka naprosto perfektně drží přesně štětec, takže se vám nikde nepřevrhne, nerozlije. Případně, když máte uvnitř barvu, tak se dá jednoduše ještě zpátky zavřít. Takže může chvilku vydržet i třeba na další používání, na druhý den, když by tam byla nějaká jako nerozředěná barva. Takže tohle mi přijde jako geniální věc a zároveň se vám všechno neušpiní, takže tohle je můj takový jako umělecký ještě tip pro vás, co se s tím potom s kelímky dá dělat, takže nevyhazujte je prosím určitě. A jestli znáte někoho, kdo tvoří a vy sami nejste umělci, tak pokud jste měli tuhle kávu, můžete je darovat. Vaši sousedi umělci to určitě ocení. Výherce printu, stejně tak kelímku vylosuju v dalším videu a já se na vás budu těšit. Pochopitelně zvažte odběr, abych pro vás mohla tvořit dál takových interaktivních videí. To je ode mě vše. Ahoj!